A jsme tu zas. Dva přední odborníci na genialitu. Tomáš Nejedlý a Oliver Wolf. Po vyhodnocení výsledků našeho výzkumu na gymnáziu Litoměřická jsme byli opravdu znechuceni. A proto jsme zamluvili kongresové centrum, kam jsme pozvali všechny střední školy, abychom mohli náš výzkum dokončit. Tak jdem na ně. Co znamená zkratka SRPŠ? SRPŠ je sdružení. Sdružení rodičů a přátel školy. Jo! To je asi ta vaše škola, že jo, předpokládám. Jsme gymnázium. Na to nevypadáš na gymnázium teda. Já nevím, co je SRPŠ. To je střední reklamní. Střední, poslední je škola. Tak? A pak tam máš RP. Já nevím. Reklamní porno. Spolek rodičů, jako dětí nebo... No ano. Sdružení rodičů a přátel školy. Jo! Sdružení rodičů a přátel školy. Že? Jo! SRPŠ? Netuším. Zkratka je to, hele, když jdeš do koupelny ráno, vemeš si kartáček a zubní pastu. Tak si dám spršku, asi. Jo, dáš si spršku. No. Kolik pádů má rakouština? Rakouština neexistuje, tam se mluví německy. Jsi si jistá? V Rakousku. 100%. Rakušani jsou přeci hrdý národ, tak mají vlastní jazyk a... Teď nemají ani vlastní pivo. No ano. Rakouština? Rakouština? Rakouština není jazyk, ale... Teda v Rakousku se mlčí, jsou že jo? stichá, mají znakovou řeč. 7 pádů. Kolik pádů má rakouština? 4. A ještě tam ty další 2. 2, 6. Skvěle. Rakouština neexistuje, že by? V Rakousku je ticho, to je taková tichá země, že jo, to... Nemluví se tam německy třeba? Rakoušani jsou hrdý národ, ty prostě... Jo, jasně. Kolik pádů, tak 4 třeba? 4. Je to stejně jako v němčině. Takže 4. Hezký kluci. 4. A není jich 5? Ne. Ani 6? Ne. 7 jich nebude, že jo? To. Rakouština nemá ani jeden, že jo? On je bezpádový jazyk vlastně, no jo. No jasně. Ježiš, co děláš? Rakouština. Tak němčina. No, to není, takže... A v Rakousku se jako mlčí nebo znaková řeč? Tam se mluví rakousky. A kolik má pádů, se ptám? Já nevím, kolik má němčina. To je těžko, když se učíme francouzsky, je skvělý. No, taky francouzsky. No, ale já to nevím. Tak 5 třeba. No. Dobře. Kolik pádů má rakouština? Já bych typ myslel, to je žádnej. Jakože je to bezpádový. To není jazyk. Jazyk. A co to je? To je slovo, nebo? Ne, to není nic. To nic není vlastně, to jsem si taky vymyslel. Já si vymýšlím furt. No, určitě. V Rakousku se mluví německy. Určitě. A proč by tam mluvili německy? Oni jsou taky hrdí na sebe. Že mají rádi Ádu. My mají rádi Ádu. Směsí jakých koření je trinitrotoluen? Trinitrotoluen je výbušnina. Jo! Z jakých koření se skládá trinitrotoluen? 4. Koření. Je to asijské koření a je tam hlavně bergamon. Trinitrotoluen? Yeah. Tak to vůbec nevím. Ani si netipneš. Tolik nejsem, takže... Na vaření netuším, opravdu nevím. Ale nějaký asijský koření, jestli znáš? Tak aspoň si tipni nějak. Chili, curry. Jaká směs, co všechno je v té směsi koření,
trinitrotoluen. Jsou celkem 4. To nevím. Trinitrotoluen. A jsou 4 asijský koření. Asijský koření, ale já nevím, znám žádný curry možná by tam mohlo být. Nevím, co by tam ještě mohlo být. Nějaký divný, v životě jsem takový koření neslyšela. Ježiš, co děláš? Tritoluen? To je pro ty fečáky, ne? Takový ty, ne? Ty ředidla, nebo To je dynamit. Trinitrotoluen. TNT, dynamit. Takže dynamit, jo. Výbušněna normálně. Nemůže to být asijský koření? Ne, nemůže to být asijský koření. Ne, určitě ne. Mě to chutnalo, hele. Já si to dávám do guláše. Jo! Dafa. Trinitrotoluenu? Tak tam mají být 3. Jsou 4. Aha, tak dobře. Jedno je takový jako asijský základní, který se ani nepočítá. Takže to je Trinitotoluen. Co ještě jednou? Trinitrotoluen. Tak to nebude toluen. Nebude toluen, tak já fakt nevím. Tak je tam bergamon. Tak já se jako... Ještě 2. No, ale tak já se jako, že o koření moc nezajímám, takže... Já nevím, tak si řekni něco ty. Třeba curry a řebíček a tymián. To je směs. Tak trinitro, asi 3 dusíky tam budou. Já bych chtěl koření, jaký tam jsou. Koření? Pepř, Tak koření, tak to Koření? asi netužím. Ne, nevím jako asi. Tak já ti poradím, jsou tam asijský koření. Tak nějaký curry možná? Curry, bergamon a ještě 2. Jo, takhle, ještě 2. Tak to asi nevíme. Jakou rychlostí může běhat kondor stepní a dám vám 20 km toleranci, takže byste to měli trefit. Za hodinu samozřejmě. Kondor. Stepní. Neplíst s kondorem obecným, to... Tak 50. 30. Kondor stepní. Když to trefíš do té 20, tak to jako vezmeme. Občas se říká i stepilý. 15 kilometrů. A nelítají. No, ty lítaj, ty neběhaj. To není kondor obecný, to je kondor stepní. To nevadí, ne? Jakou maximální rychlostí může běžet kondor stepní? Máš toleranci 20 km v hodině. 20 km v hodině. Máš toleranci. No to jo, a to je ta jeho rychlost taky. Ježiš, co děláš? 70 km? Kondor stepní? Tak 30. Jakou rychlostí dokáže běhat kondor stepní? A máte toleranci, řekněme, 20 km. Rychlostí 40 km za hodinu. No ano. Jakou maximální rychlost může vyvinout kondor stepní? A že jste nějaký sympatický, tak vám dám toleranci až 20 km za hodinu. 80 km za hodinu. Kondor stepní je to, jo. 80. Kondor stepní. 40 km za hodinu. 30-35. Jakou rychlostí běhá kondor stepilý? Kondor. Stepilý? To je nějaký pták, ne spíš? Ano, ale i ptáci mají nohy, pokud vím. Aha, já nevím. Nemají. Nemá nohy. Ptáci nemají nohy. Tady skvělý zjištění u Menzy. Tak to jsem rád. Převratný obě. Holky, nechce některá z vás odpovídat, jsou v tom věcné ceny. Na kvíz. Můžeš dostat třeba vyhrát našeho kameramana. No ale jo, už A žádná z vás, holky. Proč jste tak nepříjemní? Jste nepříjemné, holky. Já jsem příjemnej. Jo. Já ani nenarušuju vaši osobní zónu.
Ne, nenarušuju. To je moc, to je moc. To je moc. blbost tohle. 60 cm. Na dílku ruky je to, hele. Ty si vypadáš chytře, čteš si tady v časopisu, tak já vím. Víš, my to nikde neuveřejníme ani na internetu, to je jenom pro moje domácí. Se na to doma budu Po 4hodinovém poslouchání naprostých nesmyslů a blábolů jsme usoudili, že by raději všichni měli používat to. Jdem na to. Jdem do prdele. Ty krávo, vole.